Pimpra, smrtko, da. Dámy a páni, dnešní epizoda se jmenuje Smrt umění, ne z toho důvodu, že bych hrál Mafii 1 a dělal poslední misi, ale z toho důvodu, že máme tamhle něco zničit, velice podezřelé daleko je to. Každopádně to, co máme zničit, vám hned za chvíli ukážu. Hned co se dostanu někam na vyvýšený místo, kde to bude vidět, do piče. Je to tamhleto, je to socha Josef Asída. Myslím, že teď tím to bude úplně uprdele a vůbec se to nenasede vzhledem k tomu, že jsou všichni mrtví. Každopádně hej, tuto mise je epická a my ji samozřejmě musíme splnit, protože je to hlavní mise pro Tracy, myslím, že určitě Tracy. Koneckonců se můžu podívat, pro koho to je. Je to pro Tracy, ano, je to pro Tracy, je to pro tu černou sílu, přesně tak. A zpeněžení utíká, ne, chyťte ho někdo. Jo, vypadá to, hele, vypadá to epicky. Já, kdyby tam nebyla ta mise, jak vidíte, tady jsem to odlípnul. Kdyby tam nebyla ta mise a nebylo to tak epický, já bych tam klidně tu sochu nechal. Mně se to líbí, ale no nic, takže Josefe, sorry, ale pimpra, smrtko, da. No? A socha je v píči. No, myslím, že to moc těžký nebylo. Prostě to bylo kurva lehký. Co to kurva? Jaká píča po mně jde? Ale drž hubu ty Tracy, krávo debilní. Já se teďka soustředím tady na ty věci. Tak jo no, socha byla v píči docela hned. Ta byla v píči nahned, brácho. Každopádně, no hej, jako raketáčky, tady ten kalibr, to jako něco je už no. A ser mě, že těch kretenů tady nabíhá furt víc a víc. A já nevím, kde všichni jsou, protože je prostě nevidím, jsou jak mravenečci. A tady je zmrt jeden, čuráku. Prrrr, to je ono. Aaaaaa, zmrdi. Tady je čurák, pojď. To víš, taky dostal jak pán. Ježíš, já jsem zastřelil do munice. To ne, to jsem si mohl vzít. Ještě někdo má se mnou nějaký skurvený problém? Ještě ty! To děláš ty! To děláte vy všichni! Já to vidím koneckonců na té mapě. Té fucking minimapě. Není tu třeba vrtulník, že by byla větší sranda, kočky? Nemáte vrtulník. Jste pěkně trapný, vám řeknu. Tamhle je debil. Já ty debily nevidím, jebát, budu se soustředit prostě na hlavní úkol, protože tady jsou všude. Aaaa, tady je chlapec, dobré, už tě vidím, čau. Dobré, ten by byl vyřízený. Oni jsou fakt tak malí, že já je prostě nevidím. Hele, on je přímo pode mnou. Čau, dobré, hotovo. Jo, hotovo, dobré. Tak, přistáváme, kočky, přistáváme v klidu. Ježišmarja, hele, já ho přejedu. Hahaha, zmrde. Doufám, že jsem ho fakt přejel, protože... Ne. Můj vrtulník, kam letíš? OK. Můj vrtulník chtěl udělat front flip nebo co, kurva? Dobré, jdeme dál. Jdeme dál, aby mi ten čurák stál. Prrr, to je ono, prokropím ti záda. Tak poznáš správního kamaráda. To jsou rýmy, velké šprýmy, že dámy a pánové? Ano, já si také myslím. Haha. Tak, jdeme dovnitř. Čapra vyřídíme, jak z tebe. Haha, už lítáš. A ty taky, Kundo. Munice máme ještě dost, ale hele. Pic! To víš a jde dolů, čau. Kluci, ty vole, ježišmarja. Kluci, to jste nevychytali. A pojď. Vůbec. Nazdar, zmrde, jestli chceš bojovat takhle, tak budíš. Ne. To je ono. Pic. Dobré, mám tě. Že tebe. Čau. Super. Myslím, že by mohlo být hotovo. Beru nějakou munici, protože jsem vystřílel ty granáty. A jdeme. Kucí, já to nevidím, jo. Hele, aby to bylo víc epický. kurva. Ty vole, jak jdi do něj střílem. Paráda, Tome. Máme ho. Ty vole, kam teď? Kam teď? Já to nevidím. Kluci, jasně, už to vidím. V klidu, easy, ne. To je taková obdoba rádovej věží. Rádiovejch věží. Hele, knížka. To zahodíme do prdele, ne? Hoř ohýnku, plápolej, tupou sílu těchto sektických kreténů udolej. Sektářských. Ej, easy! Falešný prorok. Máme hotovou misi. A co mě mrzí, že vlastně na tutom kopci zůstane jenom takováhle hnusná železná kostra. Hej. Jako, když už tak jsme to mohli zbourat všechno. Jo, super. Falešné modly, co to je? Zničte svatyně rajský brány, jo jasně, to je tohleto. No, mohli bychom ničit svatyně, ale já půjdu na jiný vedlejší úkol, ještě nevím na jaký, ale nějaký půjdem. No, na co bychom mohli jít? Nějaký vedlejšák, na něco dlouhýho. To mě nezajímá, role se obrací, vrťte vinily, vinily mě nezajímají. Doktorka Sára, Klač Nixon, blablabla, blablabla, bla. Ragnar Hrozný. Chyťte jedinečnou rybu v blízkosti ostrova, přilákejte ji pomocí hybridní návnady. Jo, to vypadá zajímavě, ty vole, tam jdu. Jinak dámy a páni, znovu připomínám, já o tom asi udělám video, ale budu prodávat komponenty z mýho starého kompu, takže kdo je bude chtít, ať mi okamžitě napíše na Facebook a dohodneme se o ceně, jak tak, nějak tak. Samozřejmě to budete mít levnější, protože ty komponenty jsou použitý. Jestli chcete, tak vám je klidně podepíšu, ale no to je jedno. Takové pičky jako já by nikdo nechtěl podpis. Každopádně, jenom abych upřesnil, o co se bude jednat. Bude se jednat o procák, základovku, zdroj a ramky. Ramky jsou DDR3, čili je to trošku starší generace. Proto mě to nejede, že? Ale jsou to 8 gigovky, takže někdo, kdo prostě chce mít low high PC, nebo jak se to kurva říká, prostě PCčko, takhle, jakoby jestli to koupíte a máte lepší grafiku, Far Cry 5 s tím utáhnete, ale jestli to chcete streamovat, to ne, asi to nevíde, každopádně teda, to jsem úplně nechtěl. No, jedná se teda o i7 čtvrtý generace, konkrétně 4090, ježiš medvěd, čau, konkrétně 4090K, která se dá taktovat logicky, poté, potom je tam základovka MSI H97, myslím něco takového, je to prostě levný. A poté tam mám ještě zdroj 500W, nevím co to je přesně, ale je to 500W, to vím určitě. A to je všechno, že jo? Jo, asi jo. Takže kdo chcete, tak se o to zajímajte, protože já to budu prodávat. Takže, kurvičky, pojďte na moji návnadičku, ale my to máme nějakou hybridní chytit, jo, což jako nevím. Ragnar Bílýho Veslonosa. Slunečnice červenooká. Slunečnice, hej ty vole, nesrte mě s těma slunečnicem. Já tady vychytám všechny slunečnice. To co, já se tam proletím vrtulníkem. Jdeme vrtulníkem, vole. Ale víte co, vole? 5 metrů, to mám nahodit přímo sem. Tak, myslím, že Ragnar Hrozný už by mohl být dole. Slunečnice červenooká. Jasně, ty pičo. Naši slunečnice. Ty vole! Oši, já nevím. Ty pičo. Já budu mít těch slunečnic, rybišky. Oh! To byl on! To byl on! Ty vole! Ten nechtěl. Kámo, to byl on, bez takže jo. Protože ten, chlapče, ten. To je on, to je on. To je on. Ty vole! Slunečnice červenou oká plno, no to jsem rád, tyba, že jsem jich vychytal do plna. Tady on! Ne! Ty čuráku! Ach jo, dáme páni, nebudu lhát, na ten úkol jsem se prostě vysral. Ty vole, já tam chytím, hele skvěle, zkusíme prodat někde ty ryby, ty vole, uvidíte kolik ty pičo jsem jich tam nachytal. Silo, prrrr, to je ono, paráda, léhnu si na záda, škoda je, že teďka to absolutně, hele další silo, koukněte na to, ty vole, to jsou věci. Doletí to tam, doletí, nice, paráda. Tak, doba je zde, máš s tím nějaký problém, zmrde? Řekni to mým raketám! Kundo! Tak ti dám, vole. Čus! Ty vole, ty jsi dobrý, dobrý děda. Ty jsi cowboy, že? Ty jsi Ghostrider? Nikolas Kejč tě vystřídal, hochu. We made a pact that if something like that were ever to happen in our country, we'd be ready. Put together quite a collection. Guns, ammo, gear. Called it our Freedom Fund on account it was going to make sure we stayed that way until the grave. That was a long time ago. Now the only one left still breathing is me. The gear's locked up safe and sound. But we split the code amongst ourselves, etched each number on the back of our lighters. I'd take care of this myself if I were 10 years younger, but now, hell, I'd just get myself killed for no good reason. I need your help finding those lighters. Bring them to me, and I'll let you take your pick from our stash. I'll be goddamned if I'm gonna let this fucking cult burn my country to the ground. Well, I'll be damned. Seems you already found some. Find the rest so we can open the lock. Vážně do prdele, Ježíš Maria, tuto je ten typ těch úkolů, který prostě ty vole, prostě sbíráte hovna. Jako kurva, koho to má zajímat do píči, mě to nezajímá, kluci, mě je to úplně u prdele, ale víte, co mi není u prdele, kde jsem já? Kde jsem? Tady jsem. Dáme páni, vidíte tohleto? A vidíte můj vrtulník přesně tak. Vyjebeme základnu s vrtulníkem, protože to je dneska největší sranda. Haha! A jedem. Ratatatatata! A to byl civilista do prdele! Nevadí, mrtky! Žádnej alarm nebude! Aaaaaaah! Všichni alarmy byly vypnuty. Zmrdí, kde jste, vole? Buzdičku! Lol, tak to bylo trošku víc easy, no. Ty vůbec neviděli, hoši. Jsem tam přilít a jenom ratatata a oni, což je do piči? Už jsme mrtví, aha, tak jo, čau. Já jsem dostal traktor? Nejdál, kámo, tak to musíme vyzkoušet. Traktor, kámo, jak pán. Kam letíš, zas ty debile? Ty pičo. Dáme pánové, já si myslím, že tohle by bylo pro dnešní epizodu úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like, pokud se vám video hodně líbilo, můžete napsat komentář a pokud se vám moje tvorba na YouTube kompletně líbí, a můžete mi dát i odběr. Bude tu ještě spoustu videí, já se na vás potěším u dalšího videa a nezapomeňte si dát ještě zvoneček pro každý upozornění, kdy vydám nový video, abyste se mohli hned kouknout a napsat do komentáře první. Děkuji, dáme pánové, a nezapomeňte. Byla temná noc, ale Josef byl ten nejlepší hráč. Far Cry 5. Haha!